V létě, o víkendech či na dovolené, v přírodě nebo u vody, ocení maminky hotové ovocné přesnídávky pro kojence. Šetří jejich čas i práci a výběr z pestré palety uspokojí i toho největšího mlsouna. Pro děti je dobré jen to nejlepší. Zdravé a chutné ovocné přesnídávky. Ale pána přitahuje bohatý výběr. To tento pán si potrpí na přesnou váhu. Někdo je citlivý na hygienické balení. Jinému se zavděčíte přesným součtem. Vy vyžadujete vždycky rychlou obsluhu, prosím. Vždyť co je hroznější, než čekat, čekat, čekat a čekat? Takoví jsme všichni. Každý si potrpí na bohatý výběr, každý si potrpí na přesnou váhu, na hygienické a vkusné balení a na přesný součet. Každý chce být rychle obsloužen a každý si oblíbí nákup, při kterém nemusí čekat. Nákup v prodejnách samoobsluhy.